Už jsi někdy měl ženskou? El Cielo Club Selecta? Romantická cesta? Nepožádám rodiče, aby mě odvezli do bordelu ve Španělsku. S neromantickým cílem. Chci sex! Chci showstart! Splnění žádného snu není nemožné, ale někdy je cesta k němu trnitá. Hasta la vista, film oceněný diváckou cenou na festivalu v Karlových Varech. Josefe, pozor, Josefe! Nyní i v projektu Film v rádiu na rádiu Aplaus. Já umírám, kamaráde! Ty neumíráš, ale já ano! Hasta la vista, v neděli v 18 hodin na rádiu Aplaus. www.radioapplaus.com